Pane, přinášíme ti půdu, která je den co den součástí našich cest s životem. Dej ji ať do každého nového dne, každého ranního probuzení. Vyhlížíme s novým očekáváním stejně dýchtivě, jako když pozorujeme klíčení semínek, které jsme do země zaseli. Zapal naše srdce ohněm, stejně jako dokáže hořet tato svíce. Prosíme, dej, ať jako ona svítíme. Nasloucháme a pozbuzujeme a nebojíme se šířit tento plamen s radostí kolem sebe. Zvlášť mezi mladými, bez obavy, že by se náš vlastní vnitřní plamen jakkoliv ukrátil. V dnešním světě plném zmatku je pro nás mladé těžké nacházet smysl života. Často se sice veselíme, ale uvnitř nám něco schází. Doplň prosím do našich srdcí víru, lásku, pokoj a naději. Pane, přinášíme ti tuto gázu jako symbol toho, co mladý člověk potřebuje pro své potrhané a různými zkušenosti a události, které nám v životě přináší s dobrým úmyslem, tedy abychom je překonali. Prosíme tě, ať každý tvůj dotek působí jako léčebná nápas pro naše srdce. Pane, přinášíme ti tento popel jako znamení našeho krátkého pozemského života, který máme jako mladí před sebou. Na smrt často nemyslíme, ale patří životu stejně jako zrození. Dej, ať se naše duše po smrti dostanou do tvého věčného království pokoje a míru. Pane, přinášíme ti růženec, kde jsou jednotlivé části pevně drženy pospolu. Prosíme tě, abychom se nebáli obětovat se pro druhé jako tvoje Matka Marie. Dej, abychom dokázali vnímat potřeby druhých a nezvyšně dávali soucítění a pochvalu. Dej, aby se lidé na celém světě nemuseli bát, že zůstanou samoceni. Pane, přinášíme ti tyto hrozny, které z tvé štědrosti doplněné lidskou pílí dozrály v našich vinohradech. Prosíme za všechny mladé služebníky, abychom díky tvé pomoci překonali všechny překážky, které nám život klade do cesty, abychom nestráceli víru a naději v nelehkých chvílích a časech psychického a fyzického vyčerpání. Pane, přinášíme ti bochník chleba jako náš každodenní pokrm. My jsme vyrostli ve světě, ve kterém je tohoto pokrmu dostatek, ale na světě žije spousta lidí, kterým se nedostává. Prosíme, dej, ať nikdo netrpí hladem a žízní, a děti mohou vyrůstat spokojené a nasycené jako my. Dej, aby nás sytil chléb věčného života a Božího slova. Přinášíme také vodu a víno, přímši svaté se víno promění ve tvou krev a chléb své tělo a my na komžik spatříme tvou tvář. Dej, abychom se v této svátosti těšili, jak jsi nám ukázal a dávali dobrý příklad lidem kolem sebe. A zažehnutá pro život, dej, abychom jimi vždy vroucně milovali nejen své blízké, ale také sebe, abychom si s tvojí pomocí uchovávali pokoru, vstřícnost a nesmírnou touhu žít v opravdové Boží lásce.